Protože si myslím, že je to pro mě taková velká výzva. Vlastně nikdy bych si nedokázala představit, že bych tady mohla kdy bejt. Už vůbec ne v 15, tak jsem to chtěla zkusit. Vůbec nemám. Počítám, že to bude něco s modelingem, ale přesně vůbec nevím. A dost se bojím. Tak asi bych se na něco zeptala, no, podle toho, o čem bychom se bavili a jaký by bylo téma. Těším, ale jsem spíš víc nervózní, tak snad to dobře dopadne a bude na mě hodnej.